Hamlet. Hamlet je dílo, jehož autorem je William Shakespeare. Narodil se roku 1564 a zemřel roku 1616. Narodil se ve Stratfordu nad Avonou v rodině rukavičkáře. Studoval na latinské škole, ale kvůli špatné finanční situaci se mu nedostalo vyššího vzdělání. Odešel do Londýna, kde hrál v různých divadelních společnostech. Následně se stal také spolumajitelem proslulého divadla The Globe. Ke konci života se vrátil do rodného města, kde zemřel. Napsal celkem 37 her. Většinu z nich přiložil do češtiny pan Sládek. Tohoto autora řadíme do renesance v evropské literatuře Humanismus v českých zemích. Williama Shakespearea řadíme do renesance, nebo také anglické renesance. Renesance vznikla ve 14. století v Itálii a rozvíjela se ve městech Janov, Benátky a Florencie, která bohatla díky námořnímu obchodu a roční velevýrobě. Znamenala znovu zrození antiky a snažila se o její nápodobu. Snaha naplno žít a vzdělávat se. Renesance se do Evropy dostává na přelomu 15. a 16. století. Humanismus. K renesanci patří také humanismus. Humanismus je myšlenkové vyjádření renesance. Kladl důraz na člověka, na vzdělání. Humanisté studovali antické autory, napodobovali řecké a římské vzory. Šíření humanistických myšlenek bylo podpořeno vynálezem knihtisku v polovině 15. století Janem Gutenbergem. Další díla Williama Shakespearea. Komedie. Mnoho povyku pro nic, komedie plná omylů, Kupec benátský, Zkrocení zlé ženy nebo Sen noci svatojánské. Tragédie Otelo, Hamlet, Macbeth, Král Lear. Historické hry Richard III, Jindřich IV, Jindřich VI. Další autoři. Giovanni Boccaccio s dílem Decameron. Autor François Villon, dílo Malý testament, Velký testament. Nebo Cervantes s dílem Důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha. Žánr a druh. Toto dílo je drama v podobě epiky. Forma je zde poezie. Občas se však vyskytuje také próza. Druh. Drama, žánr, epika, forma, poezie s občasnými prvky prózy. Tématem díla je pomsta hlavního hrdiny za svého otce. Motivy. Zrada, pomsta, otázka života a smrti, hrdost, pomstichtivost, chtíč, duchařství, intriky, nešťastná láska, boj, meč, zrada, manipulace, láska, šílenství, přetvářka, pošetilost, ješitnost, zrada a jiné. Čas příběhu je středověk. Prostředí příběhu se odehrává na královském hradě Elsinor v Dánsku. Obsah díla. Hamlet, královic dánský, pátrá po vrahovi svého otce dánského krále. Proto předstírá šílenství. Nakonec jako vrha odhalí vlastního strýce. V závěru umírá v souboji. Typ vypravěče a vypravěčského způsobu. Je to drama, vyskytují se zde dialogy, monology a scenaristické poznámky. Charakteristika postav. Hamlet je korunní dánský princ. Jeho psychika i povaha je složitá. Je nerozhodný, váhavý, touží po pomstě. Jeho postava symbolizuje rozpolceného člověka. Touží po naplnění svých ideálů, pomstit svého otce a potrestat zlo. Je to člověk, který si ze začátku nevěří, v jisté míře má také sebevražedné sklony a pro pomstu je ochoten doslovně zemřít. Claudius je dánský král. Claudius je Hamletův strýc a nevlastní otec. Claudius je dánský král, Hamletův strýc a bratr původního krále. Původního krále ovšem zabil, aby se na trůn dostal on. Prostřednictvím jedu, který mu nalil do ucha. Je zrádný, zákeřný, neschopný vlády, stižádostivý a velmi lstivý. Též manipulativní. A je manipulátor. Gertruda je dánská královna, Hamletova matka. Poté, co jí zemřel manžel, si vzala za muže jeho bratra. Vnitřně je rozpolcená na dobro a zlo. Na jednu stranu stojí při Claudiusovi, ale také při Hamletovi.
Polonius je nejvyšší komoří, otec Ofélie a Learda. Směšně oddaný králi a doplatí za svoji snahu zalíbit se všem. Horácio. Hamletův nejlepší přítel je čestný a spravedlivý, schopen soudit Hamletovo jednání a Claudiusovu vinu. Ofélie je dcera Polonia, která milovala Hamleta. Poté, co byl její otec zabit, skutečně zešílí. Bratr ji chce pomstit. Laertes je syn Polonia, statečný, hrdý, ale zároveň emotivní a pomstichtivý. Dále se zde objevují postavy, které jsou bývalými spolužáky Hamleta. Rosencrantz a Guildenstern. Kompozice díla. Dílo je psáno ve verších. Děj má rychlý spád, které ovšem brzdí filozofické otázky a úvahy především o životě. Viz typická věta Hamleta být či nebýt. Díle dochází k rozsáhlým popisům nálad. Je zde použita personifikace, obrazné pojmenování. Děj je chronologický a má 5 dějství. Jazyk díla. Nalezneme zde personifikaci, obrazné pojmenování, dvojsmysly, filozofické úvahy, sarkastické poznámky, prvky tragédie i komedie, slovní říčky, prudké dialogy nebo také dlouhé či filozofické monology, takzvaný blankverstý verš, který je nerýmovaný verš a není řazený do strof, personifikace, epiteton, metafory, oxymoron a citově zbarvené výrazy. Toto dílo mělo vliv i ve světovém dramatu. Dílem se inspirovali například Karel Čapek, Apokryfy, Holan, Noc s Hamletem, Burian a Nebýt či nebýt. Děj. První dějství. Poté, co dánský král zemře za podivných okolností, královna Gertruda se provdá za jeho bratra. Za jeho bratra Claudia. Noční stráže upozorní Hamleta, že se v zahradě něco objevilo. Pravděpodobně duch. Poté, co se s ním Hamlet skutečně setká, rozpráví s ním o tom, co se stalo. Je mu sděleno, že jeho smrt nebyla náhoda, ale vražda. Hamlet se rozhodl v této situaci přijít na kloub a svého otce pomstit. Druhé dějství. V druhém dějství Hamlet začíná přestěhat šílenství, aby zmátl okolí. A skutečně si mysleli, že zešílel. V tomto dějství se jeho okolí snaží přijít na důvody jeho šílenství. Původně si myslí, že za to může láska. Následně Hamlet využije kočovných herců a zinscenuje divadelní představení o vraždě krále. Třetí dějství. Plán Hamleta využít kočovných herců a zinscenovat divadelní představení, aby se vrah odhalil, svým způsobem zapůsobila. Na Claudia to opravdu neblaze zapůsobí, v tu chvíli ovšem Hamlet není dostatečně silný na to, aby ho zabil. Ve třetím dějství se setkává se svou matkou a náležitě jí kárá za její způsob života a okamžité provdání za vraha svého manžela. V té chvíli je v pokoji přítomen také Polonius, kterého Hamlet zabije. Ve čtvrtém dějství se chce král zbavit Hamleta, proto ho pod nevinnou záminkou posílá pryč, ve skutečnosti je poslán na popravu. Hamlet tom posléze zjistí a příkazovou listinu pomění a následně se vrátí do království. Na konci čtvrtého dějství se Hamlet setkává s přítelem Horáciem a s hrobníky, které v té době kopou hrob Ofélii, která z nešťastné lásky zešílela a utopila se. Páté dějství. V pátém dějství dojede ke konfliktu a v boji mezi králem, Claudiem a Hamletem. Hamlet se za každou cenu snaží pomstit svého otce. Claudius však pod nevinnou záminkou vyvolá přátelský boj. V pátém dějství se utkají v boji Hamlet, Polonius a Claudius.
prvé řadě Hamlet zabije Polonia. Tomu se ovšem podaří Hamleta zranit mečem, který je potřený jedem. Ještě předtím, než Hamlet zemře, dokáže zabít Klaudia.